Já na to nazírám tak, že by to rozumné bylo. To je jedna z těch věcí. Druhá věc je také ta, ale to je pak záležitost státu a pojišťoven, kdo to zaplatí. Protože když řekneme ano, budeme něco platit více, tak je otázka, kde to vezmeme, případně kde se na to ty peníze získají. Ano, já bych proto byl, protože snaha mít rodinu, mít vlastní potomky je zcela pochopitelná a patří to k životu. Ale pak to má tenhle ten další věc. Když řekneme A, je třeba říci B, kde na to vezmeme, nebo komu vezmeme, abychom to mohli hradit o 4 roky déle.